Vážení přátelé, děkuji jazykovědnému sdružení, že bylo tak laskavé a vzpomnělo si na důchodce. Jsem první rok v důchodu, je to ohromný pocit. Pardon, jsem zapomněl, že je to tady. Za ten důchod. Já si myslím, že dokud je člověk zdrav a schopen a silen, tak by měl dělat něco užitečného. Tak samozřejmě, že když se podíváme na ten, na to takhle, když se podíváme na ten úvod, tak vidíme, že chci mluvit o nějakých obecných věcech. No, ono to s tím souvisí samozřejmě, když říkáme, že jazyk je jako vzduch a že ho vlastně tak moc nevnímáme, tak vnímáme spíš ty jiné věci, které jsou kolem nás. A jsou tady, opravdu je toho dost a hodně, a kromě pandemie a islamistů a tak dál, tak jsou tady různá nebezpečí, která prý budou už zažehnána. No tak já nevím, tak předsedou vlády má být bohemista, což je dobrá zpráva, protože Petr Fiala vystudoval češtinu a dějepis. To budeme mít protekci. No a teď samozřejmě, když se podíváme na to, jak to společenské ovzduší u nás vypadá, tak vidíme, že lidi prostě na nějakou jazykovou kulturu nebo na to, jak mluví, že nemají čas, musí především pracovat, rozčilovat se a podobně. No, přitom ale školství a výuka češtiny je velmi často zástupným tématem veřejného diskursu. Všimněte si, jak to už léta tedy, tak jako kvasí v publicistice, když se pořád píše, změňte pravopis, změňte gramatiku dokonce. Myslím, že nevědí, co je, možná, že co je to gramatika. No, ale ta vedlejší zázubná témata jsou většinou teda ta škola a potom sexualita, emigrace, český pravopis a větný rozbor. To jsou tak hlavní témata. Rád bych se nejdřív zamyslel nad současným vývojem spisovné mluvené češtiny, respektive na tou češtinou v oficiálních, veřejných, oficiálních a nebo veřejných komunikačních situacích. Zvláště také v projevech ve veřejnoprávní televizi a v rozhlase. Taky se zamyslím nad situací češtiny ve škole a nad novou didaktickou iniciativou z pedagogické fakulty, protože některé znám, tak tady nejsou, takže se můžu do nich pouštět bez rizika, že by mě někdo ublížil. Tak já nevím, tak když jste tady zase jenom lingvisti, tak bych asi mohl něco vynechat. Jenom, jak to tedy začalo, jak to začalo, jak to pokračuje, se to nazvalo. Tak tady si dovolím citovat, nebo aspoň uvést, tedy nebudu o tom vyprávět, z Gala. A potom máme tu celou diskusi, která pokračovala od roku 2005, kdy tam pánové někteří reagovali. A já bych jenom připomněl, že jsme tehdy mnozí reagovali v čele s panem profesorem Havránkem, samozřejmě, a který mluvil o kulturním harakiri a podobně, když by se dá náhodou tohleto, jak si nám tam mezeřilo takovéto nápady, že bychom zavedli obecnou češtinu místo spisovné, nebo tak nějak postupně, že bychom to přejmenovali na standard a podobně.
Tak vzpomenu, jenom bych citoval, jaké byly ty reakce. Tak třeba tady máme tyto, že to jsou extremistické nápady, jsou solipsistní, naivní, kolonialistické ve směru k spisovné mluvě na Moravě a ve Slezsku, to je prostě můj osobní, moje osobní reakce. Politicky trockistické, extrémně levičácké, anarchistické, sociologické, ahistoricky vzdělanost, a historické vzdělanostně, lingvisticky nefunkční, nechávou konotovanost pardon, jazykových prostředků, semiózu, to jsem taky o tom psal, promiňte, že se cituju, potom tu interiorizovanost spisovnosti v české společnosti. Tak takhle jsme si to tak někteří, nebo mnozí přece, většina, představovali, že to tak není možné. Profesor Daneš tehdy napsal, že to je nový purismus. Jak by to chtěli zavádět, že? Do společnosti. No a hle, karta se nám obrátila. Ono to začalo fungovat samo. Tak, ne zatím úplně, že? Ne zatím úplně. Ale kdo třeba občas máte dost času a poslechnete si nějaké televizní interview nebo podobně, tak co zjistíte? Mladí, tak kolem 40 a méně, když jsou vyzváni, aby diskutovali, jsou to vzdělanci, jsou to různé lidé různých profesí a jsou z Prahy, tak vždycky budou mluvit buď to smíšeným jazykem, jak nám Neil Bermel upozornil, anebo prostě obecnou češtinou. Tak co to je teda? Je taková příležitost, když vás někdo pozve do televize, je to příležitost, která by se dala nazvat komunikační situací veřejnou a oficiální, nebo ne? Tak, to je další věc. Já nejsem zastánce toho, že by ta Morava a Slezsko, že by mluvili spisovně, že by ti lidé tam mluvili spisovně. Ale snaží se v těchto situacích, opravdu bych řekl masově, v inteligentních, ve vzdělaných společnostech univerzitního typu, snaží se mluvit spisovně. Tak já jsem žil 50 let v Čechách, 135 v Praze. Mým komunikačním kolokviálním jazykem je obecná čeština. Moje děti tak mluví, takže když chci mluvit s někým v Brně nebo v Olomouci a spustím obecnou češtinu, tak dokonce mě jedna dáma řekla, ale pane profesore, vy nemluvíte spisovně. Takže já jsem se domníval, že přitom přece jenom jste snížené oficiálnosti, když takhle sedíme někde v posluchárně a jenom si tak povídáme, že snad bych mohl mluvit obecnou češtinou. Mýlím se. Čili ten vztah vzdělaných vrstev v této oblasti je jiný k mluvě, řekněme, ty komunikační situace jsou tam nějak posunuty. A z toho se obávám, že potom plynou různé, nebo budou plynout různé vývojové tendence, které budou v těchto dvou částek naší republiky a našeho těchto, také našeho národa tedy, pokud to ještě se může říkat, máme národ, takže budou prostě různé. Tak já bych, myslím, bych řekl, jak, proč ta mluvenost vůbec je tedy, proč ta mluvenost je a ten rozpor se psanost, s úrovní jazyka psaném projevu. Máme nějaký pojem taky hovorová čeština, že říká se, že to je mluvená podoba spisovné češtiny a tak dále. Já jsem je tady moc nezažil tedy. Možná, že pan docent Rváček ještě dále paměti, že ten typ spisovného jazyka ovládal. Ale podívejme se na to tak, že měli bychom od těch různých konstatování toho typu, které jsem tady citoval,
Měli bychom trochu jaksi se zaměřit na nějaká data. I takový někteří recenzenti toho výboru, který tady byl citován, napsali, že stále volám po výzkumu a že to nikdo nedělá. Což je pravda. I pan nynější ředitel Ústavu pro jazyk český napsal, že se nikdo nechce věnovat jazykové kultuře. Já nevím, tak tady třeba někdo sedí, že? Já se musím pořád na vás dva ukazovat. A tak to je tedy skutečně. Někteří se tím zabývají. A já bych řekl, že ta příčina toho stavu, který jsem tady zaznačil, je právě v tom, že mluvenost je prostě jiná. Je to tak. A krásně se to začíná projevovat právě v syntaxi. V mluvené syntaxi prostě nemáme, se snažíme vyhnout jakýmkoliv komplikovaným strukturám, že? Ale ono se nám tohleto, až se tomu někteří vyhýbáme, nebo vyhýbají tak, až to přestávají umět, tak se nám to vrací zpátky do psaného textu. Tak tady vám vidíte, máte ten schodu, jo? Trojúhelníkem tvořený, jak nám tam vypadlo Toma. A vždycky je to nějak tak, třeba je tam nějaká rekce nebo nějaká schoda s dalším slovem. Oni to prostě vždycky tak, jak si neumějí přebrat, abych tak řekl, ti to autoři. A je toho prosím strašně moc. A teď třeba teďka tady ještě napíšeme o našem panu prezidentovi, a už to vidíte, jde podle jídelníčku zveřejněném. A proč? Protože je tam státním zdravotním ústavem. Možná, já nevím. No. Tak. Takže toto je, myslím, teď je tady taky ten příklad s tou prvovoličkou, že je jí lehce opomíjeno. To je taková tvořivost, kterou řekl, že má takový ten knižní charakter a snaha, je tady snaha, aby se člověk nějak přeci jenom předvedl, když to teda neumí. Takových případů je spoustu. V mluvených projevech, které, jak jsem řekl, máme těchto případů více. A zamysleme se tedy nad tím, jak jsem řekl, že jde o ten vývoj z Prahy. Tady stará Vesta, prostě centrum je vždycky, kulturní centrum, ekonomické centrum je vždycky tím taky centrem jazykového vývoje. A teďka, ale ptejme, je Praha jediné centrum už u nás? To je Ostravu, která je významným centrem kulturním a sportovním dokonce. Vemte si Brno, měl jsem říct napřed Brno, teda až potom tu Ostravu. Ale prosím, víte někdo, kolik obyvatel má Havířov? Mě to hrozně překvapilo. 72 tisíc. 72 tisíc. Tak to je velké město přece. A takových měst tedy je na té Moravě hodně. A píše o tom někdo z Prahy? Ne, píšou si o tom tam sami ti Slezané a ti Moravané, paní Kloferová a tak dále. Ti si to takhle vyskoumají. A dost. Dál se nic neděje. Dál z toho centru se to prostě nereflektuje. No, tak já jsem tam, myslím, toho pana profesora Felbra, jsem ho tam napsal. No, tak tady to vysvětluju, proč to, nemusím na to říkat, že proč ty územní periferie jsou vždycky odlišné. Vzpomeňme, jak Pražané hodně by byly mrskáně, za to, že mluví od poli česky, od poli německy, že? Husová kritika pražské mluvy, no tak nebudu říkat, jak dopadlo. Ale ta pražská elita o pandemii, no tak co říká? Vovovovočkovaný, to se nedá mě pořádně říct. Vovovovovo. A pan doktor Smejkal, neobyčejně sympatický člověk, tak ten
to tak jako střídá. Jednou se snaží v CNN mluvit spisovně, možná, že protože je to zahraniční televizní stanice, ale v ČT si nedělá žádné násilí. Tak, když to umí, tak prosím, jsme pro. Ale pan profesor Žaloudík, jestli jste ho někdy slyšeli mluvit, tak to je odpůrce očkování, tak nechme stranou jeho nápady. Ale je to Brňák a opravdu mluví spisovně. Čím to je? No, on může mluvit samozřejmě nějakým brněnským s nějakým přízvukem nebo s nějakými tvary, takové jako chcou, oni chcou, že ne, chtějí a oni víjou a podobně. Ale to není, že s tvrdými, to je s někým jiným. Tak to je, může, ale ne, on si váží, tak jako teda ti těchto oficiální mluvčí těchto situací, si váží to, toho spisovného jazyka nějak. Tak především, myslím, že Chloupek už to kdysi napsal, že tam ten pocit outsiderství na té Moravě, že? A pocit té opozičnosti, my jsme proti ním. Jestli oni jsou velcí, oni jsou v centrum a tak dále. Tak nebudeme mluvit o těch animozitách brněnsko-pražských, to všichni známe, ale jistě je to nějak psychologicky nebo psychosociologicky v těch možná genech už. Tak velmi mě jak se rozhorčil pan docent Daniel Prokop, já jsem vám to přímo napsal, to je použitý. Půjďte si to. To je tak jako dobrá knížka tam jeho, ta sociologická. A když mluví, tak máte pocit, že sedíte v hospodě čtvrté cenové skupiny. To je naprosto, a teď ten chudák moderátor se tak snažil se mu přizpůsobit, ale jsou to těžko, protože ti moderátoři jsou profesionálové, že? Tak toto jsou všechno takovéhle zkušenosti, které bychom o kterých by se mělo mluvit. A jaké jsou ty příčiny a důsledky té neloajality k spisovné češtině? A především, vidíte to, autorita. Spisovná čeština představuje autoritu. Ať je to jakkoliv, ať je tam napsáno, že to je doporučení, že ve všech kodifikačních příručkách už je doporučení, že ty pravidla, lidi si to nečtou, a když si to přečetli, tak řeknou, to nejsou pravidla, to jsou doporučidla, a my to nemusíme dodržovat. Samozřejmě na školní úrovni je to závazné. To se tady nějaká dohoda mezi ministerstvem školství. Tak prosím. Dále. Jako je tady přece jenom taky, my jsme ten plebejský národ, tam máme takový ten pocit, že je to nějak moc vysoko, že ta spisovná čeština. Neužíváme ji, hledal, když píšeme. Tak jsme teda jako i třeba nejistí. Teď to dál implikuje nějakou moc velkou vzdělanost u některých lidí. A někteří intelektuálové se za to stydí, protože to je, nebo je na druhé straně zase je tam ten flanc toho, my jsme jiní, my to nepotřebujeme. Že? To souvisí zase s tou autoritou, je to v nás. Ne? A ten rituální charakter, já jsem to napsal, nějaký článek, nebudu vám to tady vykládat, ale fakt je ten, že když srovnáte rituál se spisovnou mluvou, zjistíte, že to má něco společného. Asi 12 aspektů se tam dá najít. No a ten patos velké minulosti. Samozřejmě to souvisí se vzdělaností. Když víme, co to stálo naše předky, abychom se vlastně de facto dostali k tomu jazyku a k té národnosti národu. Takže musíme je obdivovat. Ale jak Jaroslav Seifert napsal, Češi nemají rádi patos. No a potom zase máme ten způsob života, který není profání, když se, a souvisí s tím ritualizací, není profání, když se používá spisovný jazyk.
No a konečně je to ten sebepřesah neboli transcendence. Radši mluvím o sebepřesahu. Musíme se přesáhnout, když chceme nebo máme používat spisovný jazyk. Protože nejsme takoví, abychom přirozeně mluvili spisovně. Proč? Většinou tedy trávíme, pokud ten život trávíme v práci, tak už je dneska samozřejmě běžné, že ta práce, no jistě různá, je taková, že tam by bylo i někdy trapné tvořit spisovně. Takže nikdo to nechce, že? Ale jsou tady přece jenom už dneska velmi omezené ty oblasti, kde se ten spisovný jazyk používat, kde by se měl. Vzpomínám na pana profesora Vachka, který mě jednou vyprávěl, že zažil jako mladý člověk, jenom v 30. letech, zažil, jak dvě dívky na tramvajové zastávce mluví spolu normálně, teda praštinou, a přišel k ním starší důstojný pán a velice je pokáral, že takhle se přece nemluví. Chodíte jistě do školy a víte, že se má mluvit spisovně. No, tak tento trošku přehnal, že? Tak, když se na to podíváme zase z té sociologické stránky, tak vidíme, že nespisovné češtiny národ rozdělují. To je nepochybné. My mluvíme takhle, vy mluvíte takhle, to je starý dialektologický poznatek. Horálek o tom napsal tu svou krásnou stať navazující na Bogatyrova o funkci, struktury funkce, jsou to samé ty konotace. My máme lepší kraj, ale my máme taky lepší jazyk, my líp mluvíme a vy hůř mluvíte a podobně. Takže tam se ale přesně jenom zase, je tam sebeidentifikace. Vy se zařazujete do nějakého menšího kolektivu. Čechů z Čech, Moravanů nebo Čechů z Moravy a podobně. A Slezanů zejména, že? Samozřejmě. Tam ty rozdíly jsou velké. A spisovná čeština ovšem sjednocuje v tom vyšším celku. To je známá věc, že? Integrace. Jenže, jak to zase dneska sociologicky vypadá, tak to asi moc nefunguje. Protože i další, které tam budu citovat, zejména zdejší profesor nebo docent vedoucí katedry pedagogiky, jako psycholog, tak ten právě mluví o tom, o té známé věci, teda individualizace versus kolektivní myšlení. Tak my se stále více a více zřejmě individualizujeme, i když si vezmete charitu, tak se mám pocit, že to tak zlé není, že a charitu teda dáváme. Tak, podívejte se, mnozí lidé si tady, teda raze třeba si myslí, že ti Moravané, že mluví spisovně. Není to pravda, že i v neoficiálních komunikačních situacích, v intimních komunikačních situacích, že mluví spisovně. Není to pravda. To je jenom malá taková skupinka tam někde tak v severní Moravě, v dosídlovaných oblastech, což vyskoumala paní Kloferová, která tam říká, no tak až trochu na tu intonaci a na ten na tu kvantitu a už jsme u toho, že to je mluvený jazyk, tak kvantita hraje roli, že? Tak to není spisovné. Takže to zase si mnozí neuvědomují, že u nás se pořád klade důraz na morfologii, že my se lišíme v morfologii především, ale ty si Slováky, ti to velice správně, pan profesor Horecký to velice správně tam vymezil, že přece, když mluvíme o mluveném jazyce, tak prosím, zvuková stránka. A o tom tady nic neslyšíme. V tom z Galově článku o, jak říká, že děti jsou nuceny k tomu, aby se učili spisovně v češtině, že to je přece donucení, žádná svoboda. Tak tam se dokonce, tak si velmi, byl jsem tím velmi překvapen, že se tam mluví o ortoepii, tedy on se mluví o výslovnosti a mluví o ortoepii. Takže musíme si uvědomit tedy především, že o tom zvuku přece především poznám, odkud kdo je.
pokud mám ten zájem to sledovat. A znovu bych chtěl upozornit, že ta Morava představuje 30 až 35% nejen území, ale i lidí, mluvčích. A to, že se tomuto jevu pražské, nebo pražáci, tak centrum, který Letenská nevěnuje, tak to považuji za velmi, velmi frapantní důkaz toho, jak dneska naše sociolingvistika anebo teorie kultury, jak to je teorie jazykové kultury, vypadá. Tak, pan kolega Oliva napsal, myslím, v předminulých výrovkách orientaci, že se mluví ve výuce nespisovně, ale prosím, projevil tam a přání, já nevím, v 16 hodinách češtiny se mluví spisovně. Omyl. Omyl. V Praze ne. To, co mám já, to byl jsem tady působil, že to dlouho, tak to ukazuje, že to tomu tak není. Máme dokonce tady diplomku z jedné školy, kde pro německé děti, kde náš absolvent učí německé děti česky, dá jim diktát a diktuje a děti píšou banáne, knedlíke. Takže já nevím, jak se učit pořádně česky, asi těžko. Tak to tady budeme ještě trochu pak ukazovat na té didaktice. Doufal jsem, že tady budou spoluautoři aspoň, ale nejsou. Tak, jaké jsou ty doklady v té nové didaktice? Když si přečtete tam ty příklady, které tam kolektiv Štěpáník, Stanislav a další, které tam uvádějí, tak jsou to zápisy teda je to běžný způsob zapsáno a všechny ty učitelky tam mluví, buď to, když něco vysvětlují v té gramatice, tak tam mluví buď to nespisovně úplně, nebo zase smíšeně, podle toho, jak to přijde. Ne? Tak tím se dostávám tady k tomu, co je tam na konci, to jsme tady s kolegou Adamem se vyjadřovali k tomu, jestli se má změnit gramatika v respektu, že? A tak tam jsem si dovolil napsat tohle, toto úbytek elit, špatné vzdělávání, budu mřet z jiného. Vždycky jsem tady z této katedry říkal svým studentům, vy musíte být elita, ne totéž s protetickým jo. A tak to už teda začíná vypadat. Tak teď ty, to bychom měli tohle, to už jsme se trefili do pražáku i do učitelek. A teď ty příčiny, jo, ještě prosím vás, tady je zajímavé, jestli třeba nekvapil, co o tom před asi 15 lety, nebo tak nějak to je, slovy a slovesnosti, vyjadřuje, a z dnešního hlediska je to takové zábavné, jako jak se tehdy ti sociolingvisté na to dívali, že to je ve společnostech hlásících se k postmodernismu, tak je to, hlásíme se k postmodernismu, už jsme zase při jiné době, už jsme v postfakticismu. Tak nevím, no. Ale je to pořád stejné. Tak on mluví o jazykové destandardizaci. A co mě tam zarazilo, je nápad, aby se decentralizovala kodifikace, tam jsem taky cvrček, když si takhle navrhoval. A potom, aby se taky jako mluvilo, nebo jednalo o nějaké, nesnad přímo standardizaci, ale aby se věnovala péče i mluvě neoficiálních komunikačních situací. To považuji za cestné. Protože tak přece nemůžete někomu říkat, jak má doma mluvit, nebo v kavárně, jak se má bavit.
se nejde. Máme dost toho, jak lidi zacházejí se spisovnou češtinou. A tož pak do toho mluvit takhle. Tak a je teda opravdu třeba přidat tu otázku, jestli nejde o přehodnocování komunikační situace. Jestli nejsme tedy svědky toho, jak svého času nebo Štík, Alexander Štík říkal, naše společnost se poovlizuje. My jsme poovro. To znamená, to by tak ukazovalo to prostě, že nedoužíme po nějakém vysokém standardu, že bychom chtěli trošku to mít tak po domácku, abychom si mohli k tomu sednout v televizi a říct si bačkory. Tak, takže tady toto máme, teď máme ty příčiny a další. No tak co udělat s tím, že ty děti nečtou? Podívejte se, co máme v nejrůznějších kontaminací. Je o tom několik článků, taky jsem se do toho montoval. Prosím vás, třeba takovéto tučná pokuta a mastná odměna, no to už ne, to se neřekne. Ale prostě vždycky byla mastná pokuta a tučná odměna. Nějak jako ta mastnota tam, že je negativní a tuk, že by byl pozitivní, to se zřejmě tím pádem, teda došlo k tomuto této změně. Tak a čím se mají ty děti řídit, že? Když se řekl, když někdo mluví o vlastenectví, zejména některé extremistické strany, že? Tak samozřejmě si uplivneme nad tím, ale prosím vás, teď to je vážná věc. Moji rodiče nikdy neřekli něco takového, jako neskrátili nikdy název této země. Říkali Československá republika. Hezky dlouze. No ale dneska, protože Česko se zkracuje, že? Tak jsme si to zkrátili na to Česko. Já už jsem se s tím smířil. Ale ten sám fakt ukazuje na to, jak se díváme na svou vlast. Tak když teda někdo řekne, že vlastenství není nacionalismus, tak samozřejmě se do něho pustí. Mě to připomíná velice silně právě komunistický internacionalismus. Samozřejmě tady ta globalizace tomu přispívá, no ale tak říkáme, individualismus vítězí nad stavem. Tak to je. No a potom z toho potom plyne tak si té známé českém sklonek, český sklonek k takovému tomu dostat se ke všemu povětví a podobně, tak ten neoliberalismus, píš, jak slyšíš, mluv, jak ti zobák narost. Mluvme, jak nám zobák narost je název jednoho článku Cvrčka, ještě z někdo. Další spoluautor. A na to byla taková záplava, oni to teda Lidové noviny uveřejnili v srpnu, myslím, nebo tak. Ale taková záplava negativních reakcí, že jsem se sám divil. To je ten Strouhal, to je tady ten šéf té pedagogiky. To vynikající knížka, to bych doporučil z roku 2013, Teorie výchovy. A má jednu kapitolu nazvanou Nová kultura nebo nové partnerství. To je velký skeptik, ten člověk. Já jsem spíš optimista. No ale co nadělám, že? Tak, podívejte se, co je ještě možné taky z toho z jiného hlediska, to znamená z antropologického, tam jsme měli už ten rituál, co se i z psychologického a sociologického, co je možné ještě dodat, tak to sociologického je takový ten charakter národa, že to, co si z nás Poláci utahují, že proč jsme nebojovali proti Němcům, že
protože to bylo zakázané, že? Tak, vidíte to. To jsou ty národní stereotypy, které tady máme. Pořád, co si o nás myslí naši sousedi. No a my si můžeme o nich myslit taky něco. Sociologové mluví o kvalitě života. To je zajímavá otázka, protože to je to takhle. Vnímá většina třeba posluchačů, diváků to, když v takové situaci veřejné, oficiálně, by se mělo mluvit spisovně. Vnímá to jako úkorně to vnímá. To znamená, narušuje to jejich kvalitu života. Já myslím, že to je generační problém. Že to je generační problém, samozřejmě taky individuální. A do značné míry teda ten geografický. Tak, pak jsem mluvil o té transcendenci, to je právě zase ta záležitost, řekněme, antropologicko-sociologická, patos jsme probrali, no a ta kvalita života, to o tom by se mělo mluvit. U nás o tom píše paní Dovková, to je výborná socioložka a vychází samozřejmě z některých západních úvah. Tak. Víte, že nejsem ani brusič, ani purista, ale třeba takové ty romantické přístupy k naší krásné, svaté a tak dále, řeči mateřské. Já bych je to tolik neodsuzoval, protože romantismus může být pozitivní, protože je opravdový. Ale samozřejmě jsme odchovanci citovaného pražského kroužku a my mluvíme o funkcích. Pro nás prostě zatím spisovný jazyk funguje, byť v okleštěných prostorech několika typů komunikačních situací. Samozřejmě něco jiného, když ten moderátor to čte nebo podobně, ale jakmile moderátor má odpovídat, tak poznáte, že toto je komunikační situace, kterou on považuje za významnou oficiální. Kolega Homoláč a Mrázková tak napsali velice pěkný článek slovy a slovesnosti ve 14. roce o tom, jak by se měla teda zkoumat čeština jak mluvená, tak spisovná. A domnívají se, že spisovná čeština je ten jazyk, kterým by se mělo mluvit při tématech, která jsou závažná. Domnívám se, že to ani v tom roce 2014 neplatilo v Praze. Protože tady se prosím v akademii věd konají obhajoby zcela běžně ve všech ústavech obecnou češtinou, to mám zjištěno. Tady se dokonce při lingvistických debatách mimo Prahu mluví obecnou češtinou, jsou to jednotlivci, kteří a zejména mladí, kromě Františka Štíchy tedy, který běžně takto reaguje na některé třeba námitky nebo podobně, což že to expresivitu tady pochopit, ale tato, prostě ta závažnost tématu, to znamená, když jsem odborník na jazyk, tak jazyk považuji za významný, závažný, tak o něm budu mluvit příslušný způsob. To už není pravda. Možná na té morale. Tak. A se bez svého způsobem, že pořád tu stranu zapomíná. Tak podívejme se na tu změnu. Změňte nám gramatiku. Samozřejmě, že lidi tím myslí pravopis. No, český pravopis, tvrdím, je jednoduchý. A naučitelný. Tak co? A proč se nikdo nestaví? No, oni se snažili to angličtinu. Anglický pravopis nebo zjednodušit, ale nejde to. Takže máme
V amerických školách, pokud vím, jsou soutěže ve spellingu. Děti se toho radostně zúčastňují. Naučí se ten prvopis asi. No ale my si pořád myslíme, že bychom ho měli změnit. Já nevím, kdyby se vás tak zeptal, jste jenom jistě většinou, tak jestli byste byli pro. Kdybychom nám změnili třeba delta Y, nikoliv teda celé rozsahu, proto má třeba podvačtí, no, třeba. Tak se všichni bychom se dotkli jedné takové malé oblasti Lašky nářečí, kde, jak jsem zjistil, děti nedělají chyby v psaní delta Y, a i když ho už nevyslovují, tak přece jenom to v nich nějak je. A paní docentka Jandová říká, depak, žádný problém. Tak já nevím, můžeme si s demokrati, tak bychom měli ty menšiny asi brát v potaz. Pan profesor Švilor vždycky říká, kdo se nenaučí 80 vyjmenovaných, vybraných se říkalo slov, ten se nenaučí nikdy nic, což je zajímavý. Zajímavý postoj. Ale ten taky říká, že bychom měli všechny ty názvy psát ve všech výrazech, tedy kromě samozřejmě spojek a předložek, bychom měli psát velkým písmem. Jako to mají velký jazyk, že? Hotovo. Takže tady jsem vám navrhl to ministerstvo. Nevypadá špatně, že? Zajímavá je otázka těch jota y ve shodě telovém participiu, protože zase Šmilarův argument byl, že přece kdybychom napsali, že byli pronásledovány, napsali bychom byli jí, někde jí a pronásledovány by bylo tvrdé, no to přece nehraje spolu, že? No jo, ale on se nám to telové participiu už hezky pohnulo a už to začíná být opravdu tak knižní, že v novinách to skoro nenajde. Takže ženy byly pronásledované a už můžeme napsat někdy, nebo nechceme. Ústav tady sedí. Bychom se mohli zeptat jich. Tak. Tak velice krásně to napsal kolega Adam. Jazyk rozhodně nemá být jednoduchý. Trochu je to asociální teda. Tak podle toho, jak jazyk, že? Tak já se nám myslím samozřejmě spisovný, ale plně s vámi souhlasím. Co s tím teda? Čemu by to potom bylo? Chceme vrátit nějaký zvuků. No, dále navrhuji se třeba tady v té knižce, co jsem nepřivezl, už tam nevešla. Je to velká kniha. A jmenuje se to Školní výpravy do krajiny češtiny. To je krásný název, ale s mnohým z toho nelze souhlasit. Tak tam navrhují autoři, aby se vyhodili z těch takzvaných vyjmenovaných slov, třeba výrazy smíkat, dmíchat, nachomítnout se, pířit se a plytký. Tak já nevím, měli si představit, že by se nachomítnout se, bych si mohl představit jako směký, že? Ale auto dostalo smík s někým i. To není pravda, že je to málo frekventované, to smík. Jsou tady deriváty, které jsou frekventované. Dmíchat. Tady jsou, je odborná terminologie, ty dmíchavky a podobně. Pířit se, no to nevím. Jestli někdo ještě ví, co to je pířice, protože se dneska někdo nepíří většinou. A plitký, no tady ale na Moravě, jak napsala paní kolegyně Tasovská, běžný termín pro talíř, to není mělký talíř, ale plitký talíř. A to bychom mě zasáhli zase do té naší demokracie. No a všimněte si, to jsem už taky párkrát psal, že Y má pořád ještě další nebo nové
úkoly, úkony v českém grafice. A to je signalizovat cizost, aspoň jsem tam. Cizost slova. Že? Briskní, já jsem si s tím si, že briskní si píše s někým i. A ne, tam ta francouzština, tam to nějak pronikla. No, kdo to dělá, já nevím, si ústav to dávno někdy takhle kodifikoval, ale zase si ne, takové ty řecké a latinské předpony dis, dis, že jo, ta y, myslím, že má to funkci. Tak leda, že bychom teda nechali těm genderistkám, bych řekl, že mohla být dobrá úlitba, že ženy byly následované, by tam bylo také i a to. Nejsem tady od toho, abych to konkrétně nějakou řešit, tak vezměme to jako tu úlitbu. Tak, sorry, to už byli připravené, vidíte. Myslím si, že důležité je, že v těch takzvaných vyjmenovaných slovech, myslím pro vzdělanost a kulturu, zejména potom na vyšším stupni, že tam prostě nejsou přijatá slova vůbec. My jsme se ještě učili přijatá slova ve škole POF, fyzika Zephyr Porfyr, krásná, krásná slova. Porfyr, kdo dneska více Porfyr, že? My jsme to taky nevíme. My jsme se věděli, že tam má psát. No a myslím si, že by to jaksi bylo třeba, aspoň třeba to vyšší stupni, nějaká ta cizí slova nejfrekventovanější z hlediska pravopisného tam dodat. Tak, jo. Také zdá se to nějak, ale všecko, zastavit? No, tak rád bych, aby tady to vypadalo, že chci být ten preskriptivista, anebo že chci něco ovládat, ale podívejte se, dalo by se něco udělat pro to, pro tu záchranu spisovnosti. Mluvé jazyce. Totiž jde vždycky o výchovu. Když vychováte nějakým způsobem jednu generaci, druhou generaci, tak se nedivte, že potom se projevuje po 40, kolem 40, tak, jak se dnešní generace začasté. Začasté. Tak. Tak tady máte teda ta opatření. Já si myslím totiž, já už jsem o tom psal před 20 lety, tam jsem teď napsal, že za 50 let to propukne. Že budeme mít dva spisovné jazyky. Že budeme mít tu, aspoň pro tu mluvenost teda. Že budeme mít vůbec češtinu v Čechách a přitom nevím teda, jestli by to jihočeši přijali a jihočeši, nemyslíte si, že tam je obecná čeština. To není úplně pravda, protože tam zase jsou to zvukové záležitosti, které je tyto češtiny liší od obecné češtiny středočeské. Tak především bychom mohli ty učitele nutit, že? To by muselo ministerstvo školství říct a tak, a od dneška budete mluvit všichni spisovně. I v češtině. To by bylo vynikající. Jak by to ovšem vypadalo, nevím. Hlavně podívejte se tady na ten paragraf 13 školského zákona. Vyučovací jazykem je jazyk český. To je jak za Rakouska. Taková termín. A prozradím vás, že jsem se v té věci před lety, když se novelizoval ten zákon, tak jsem se angažoval a zjistil jsem ke svému překvapení, že tím senátorem, který je za to zodpovědný, je můj spolužák ze studií. Byl češtinu a dějepis a i hned po studiích se stal marxistou. A jak znám, o marxisti všechno vědí nejlíp, protože jeho sekretářka mi napsala, pan senátor tomu rozumí. Pan senátor tomu rozumí a tím pádem máme tady gebaurovský takový termín jazyk. Česky to hezky, no ale my máme tady spisovnou češtinu a nespisovnou češtinu. A to se potom můžeme říct, ze zákona to vyplývá, že se musí mluvit spisovnou. Takže bychom měli ten zákon. Tak,
Když si jsem taky se ptal, proč máme některé moderátory, kteří ráčkují. Krásný případ byl ten Roman, Roman z New Yorku, který opravdu z New Yorku, ale zapomněl. Teď už je z něho takový úřed tam v té televizi. A takový nebylo málo takových lidí, kteří... Ano. Možná ne, ale to nevadí. Přijdeme na nějakého takové. Tak, takže prosím, bylo mi řečeno jednou naší studentkou, která přišla do Rádia Vltava, když jsem si na to ptal, tak ona říkala, no tak já jsem se ptal taky pana šéfredaktora, a on říkal, že by my jako redakce rozhlasová upřednostňujeme poutavost hlasu. A to, že ten člověk má řečovou vadu, to nevadí. Co máme? Máme mluvní vzor. Takových mluvních vzorů podivných a podobných máme spoustu. Čili o to, aby ve veřejném prostoru se si omezili tyto případy. A tam, kde to je možné, tak, aby to bylo vyžadováno. No a samozřejmě teda, jako aby se zvýšily počty hodin do češtiny. Já si nepředstavuju, že by se to prošlo. Ale prosím, jestliže jsou v 6. a 7. třídě jenom 4 hodiny češtiny, tak se pak nedívme, jak to vypadá. Protože spousta toho prostě padne na nějaké akce nebo podobně. A nic takového prostě asi nedostane. Tak si můžu tak zase z hlediska svého věku, to vy mě musíte odpustit, vzpomenout na vlastní obecnou školu, dvou tří dní, tak tam jsme měli a potom na tzv. Měšťanskou, kam nás vyhnal Zdeněk Nejedlý z první gymnázií, tak tam jsme měli 7 hodin češtiny týdně. Chodilo se to ještě v sobotu do školy a ve čtvrtek byly 2 hodiny češtiny. Takže to je měř dvakrát tolik co dneska. A to nemluvím o gymnázii, kde jsou a střední škola, kde jsou dokonce jenom 2 hodiny často. 2 hodiny češtiny. Tak, to máme dál. No, tak ten Strouhal, ten se mi velice líbil. Podívejte se, je to takové zajímavé, tedy to už by bylo spíš pro ty pedagogy, kteří tu nejsou. Tak hermeneutika i geografického hledání smyslu místo nějakého exaktního výzkumu v pedagogických vědách. To by se pedagogických vědám nelíbilo. To chápu. A já bych taky trochu byl skepticky k tomu. Protože co to znamená? To znamená individuální přístup, vciťování. A na to není čas, my ty děti musíme naučit něco, že? Tak se na to jde tak všelijakými metodami přímo teroristickými, že? Jak si mnozí pamatujeme. Tak on je velmi skeptický v té současné kultuře. A hezky to říká, že tady vládne konzum a zábava, že to je prostě, tak jsem si vzpomněl na tu říši římskou, je to tak, no. Ale horší je, že to společnost rezignuje na myšlení. Fakt je ten, podívejte se, jak jsme si užívali všelijakého chytrého humoru, horníčkem končil vlastně, že? A co je dnes? Dneska máme takové ty prvoplánové komiky. Tak, ale je skeptický ke kultuře, ke vzdělání. A teď co s tou školou? Tak toto už je fakt, že ve škole nemáte ani konzum, ani zábavu, že? Svačinu si musíte přinést a paní učitelka vás moc nezabaví. Ale co je důležité, že si tam má naučit to dítě pracovat. Je? A stará pedagogika, psychologie měla ten krásný termín intelektuální city. Já jako se divím, že jste to moderní
psychologie tohoto vymizí, nebo třeba vůle. Pojem vůle se už v psychologii neužívá, tak jsem zjistil. To mě překvapilo. A intelektuální je, prosím, to se dá nějak něčím nahradit, ale myslím, že to byl hezký takový zhrnující termín. No a teď si dovolím říct, že tady ta státní jednotná škola prostě nemá perspektivu, myslím si. Že se prostě všelijakými podloubnými způsoby a plíživě začíná oddělovat dobré školství, kvalitní, vysoce kvalitní školství od toho průměrného. A potom, a to je, to bych řekl, že je dobré, takové všelijaké ty školičky, i když tam se, je to prostě pro děti, které třeba nejsou, jsou šikovné manuálně, ale moc jim nejde nějaké učení. Prosím, měl by být všechny děti, by byly šťastné, všichni bychom měli být šťastné, že? Co je štěstí na vše. Tak, a teď, co s tím, s těmi učiteli? Tak to se pořád říká, že když jim přidáme, takže to bude lepší. No to bych chtěl vidět. Přece té populace jsou dobří, špatní pracovníci. Nadaní, nenadaní, kteří se prostě, jak si měl nějakým omylem, někde přichovili. Prosím vás, já už tady jsem špatně vidím, tak vidím, že už je hrozně moc hodin. Tak podívejte se, tady ten člověk, ten autor toho, té krásné knížky Školní výpravy, napsal skutečně tohleto. Češtinu učíme 200 let stejně. Tak já nevím, tak karozijanská reforma je teprve 50 let potom. Tak to jsou prostě zase. Tady z toho citátu bychom s lepším bychom mohli souhlasit. Ale i ten náš Petr Fiala napíše do Lidovek, myslím toho předsedu vlády, budoucího. Školy učí jak za našich babiček. A fakt je ten, že on jako historik si tam ohřívá svoje, tedy upraví dějepis. To je pravda, samozřejmě. A když to řekne školy učí, tak to platí třeba o matematice. No a tak jsem tady použil to jejich kritické myšlení a myslím si, že opravdu to jsou jenom velké narrativy. To znamená biflování, pořád se píše o biflování. Všichni byli obětmi biflování, všichni ty novináři. Jo? Je tam toho moc, učivo nepřináší nic pro život. No, vždycky se ptám, byl by někdo z vás schopen si vzpomenout, kolik je A plus B v závorce na třetí, kromě pana kolegy? Ano? A dalšího pana kolegy? Tak čemu vám to je, když si to nepamatuje? A přesto všechno to zřejmě k něčemu je, že? Tak chceme opravdu vychovávat lidi pro montovny, jak se pořád teďka říká, že jsme ta montovna, anebo inteligentní, všestranně vzdělané. Já tvrdím, a teď to všechno zkrátím, že k tomu, tady se vytahuju naši učebnici, to nemusíte vidět, ale fakt je ten, že to, co ten člověk říká, že všechny učebnice jsou špatné a ani jednu nerozebírá. Tak to mě trošku namíchlo, abych to řekl upřímně. A ukázal jsem tady tu, kterou jsme vydali v 97 až 2000. Bohužel jedna z těch autorek, no a Ševesta, že a kolegyně Pacovská, to jsou spoluautoři. A Hajková je spoluautorkou, ale toho té knížky Štěpaníkovi. A bohužel se jí zřejmě nepovedlo to trochu ukočírovat. I tam máme všechna ta témata, která oni chtějí. Začínáme komunikaci. Takže řeči. K tomu Morfému, prosím vás, tak my jsme, máme školství, které by mělo navazovat trochu aspoň na funkční lingvistiku. A jak se, co se učí paní učitelka? Věta se skládá ze slov, slova se skládají ze slabik, a slabiky se skládají z hlásek. Takže najednou máme z významových kritéria máme zvukové, fonetické. Ale přece tak. Potom se učí připoná kořenek a tak dál. No a nikdo neřekne, že to jsou morfémy, že?
tak já bych si dovolil tady u této příležitosti nabídnout český termín. Významek. Co byste na to říkal? Skvěle, děkuji. Já jsem si to myslel. Tak, prosím vás, tady tahle ta nová didaktika je celá útokem na jazykové vyučování. To opravdu stojí za to, se do toho podívat. Tam jsou dokonce takové věci, jako je budeme využívat všechny lingvistické disciplíny, teď jsou tam jmenované, a pod tím je napsáno. A samozřejmě také systémově strukturní lingvistiku. Oni mají specifické termíny, takže třeba vývojová lingvistika, není prosím, to chtějí taky do školy, vývojovou lingvistiku. Ale jak si nějak zapomněli na to, že to je doslovný překlad z anglického development linguistics, což znamená u nás teorie osvojování řeči dítěte. Tak toto je jako takový lapsus. Stačilo na to, abych nad tím začal kroutit hlavou. Nebo se podívejte na toho mrázka teda. Měl bych se jmenoval Mrozek, ale myslím Mrázka. Asi to je nějaký Čech původem. Tak on tvrdí, že prostě text nemá strukturu. V celé té knize není ani slovo o aktuálním členění a o tematických posloupnostech. Je to didaktika pro studenty a učitele. A ti všichni snad v těch přednáškách o aktuálním členění a tematických posloupnostech slyšeli. Je to náš český přínos světu. A prosím, tady se o tom nevíte. Jo, píše se tam o kohezitě textu, ale neříká se, co to je, jak to je, proč to je, jak se to dá třeba dětem potom aplikovat, nic takové. Tak, takže toto je, podívejte se, nebo ta terminologie, co oni tam mají, oni to opravdu přejímali z té polštiny, a počkejte, to možná bude dál, ne, oni tam jsou příšerné, takové to, víte, ty teoreticko-metodologické, ty, nebo je to tak? Musíme to zkrátit. Tak, čemu jazykové vzdělání? No tak to všichni víme, k čemu je vše, takže to tady nebudeme říkat. Tak i taková věc, jako že správně se tam kritizuje, že věty z rozboru pasíva z hodiny češtiny, dáry byl zabalen a dárky se zabalili a kabry byl zabit, jsou nevhodné, že? Jsou to věty pitomé, bych řekl. Školské věty pitomé. To by se mělo zavést jako termín. A tam jsou, prosím vás, oni tvrdí, že to jsou příkladové věty hluboko pod aktuální řečovou i kognitivní vyspělostí rodilého mluvčího. No tak já se nevročím. Nepochybuji o tom, že dítě ví, co je kapr, a že se zabíjí. No to je to kognitivní asi. Ale řečově, když se tam jde o to pasivu. A to pasivu je tam naprosto špatně, nebo špatně, no tak školsky, hloupě užito. No, tak, prosím vás, tam je důležitý ten prekoncept. To znamená, že se má vycházet, to má už Komenský, prosím, jenom zda je to přejmenováno podle angličtiny. To má Komenský, že se má vycházet do toho, co žák ví a umí, k tomu, co ho chceme naučit. Takže to je ten prekoncept. Výborně, nevadí. Ale přece ten žák má prekoncept, když se kapr zabíjel, tak to by byl pěkný příklad na zvratné pasivu, že? A nebo ten kapr už byl zabitý, nebo zabitý, dokonce, nebo zabitej, tak to tam nenajdete. Toto je didaktika pro zemi českou. Všechny příklady jsou tam v obecné češtině a je tam spousta textů v obecné češtině. A to taky zaráží. Tak obecnou češtinu všichni umíme tedy. Děti ovládají tady, že? V Čechách. A tak to se mají naučit taky ti Brňáci obecnou češtinu a Ostraváci. No, ne. Takže připomíná mě to otázku kolegy Cvrčka, který se mnou už před pár lety diskutoval a říkal, a přece Moravané rozumějí obecné češtiny. To je takový
skutečně kolonialistický přístup. My vám dáme obecně všechno, vy si naučíte. Tak, ještě tam něco. No, tak to jsem z toho už spoustu toho řekl. A tady jsou nějaké závěry. Sjednocování přes obecnou češtinu. Evoluce je lepší než revoluce. Dvě nohy lepší než jedna. Tím myslím to, že nejenom teda, abychom měli vyspisovnou češtinu, nespisovné, ale taky to, aby se v té didaktice vyučovala nejen komunikace, která tam je kuchařka pro výuku komunikace, kterou všichni umíme, ale je tam jako zvědečtěna, je tam, mluví se tam o zachování tváře, to jsou ty, konverzační analýza, že? No, tak a tyhle ty věci se tam prostě takhle plácnou a teď si s tím teda učiteli dělají, co chceš. Ale jazyk, no jsem tam teda něco, a pak je seznam větných členů, které mají ty děti umět. Žádná kuchařka. Nic, jak ty to máte naučit. Tak, myslím si, že se to nedá stihnout. Teda. To je tak rozsáhlé všechno. Prosím, autoři můžou namítnout, samozřejmě, co učitel vybere. No, doufejme, že ti učitelé budou takový, ale dneska jsou učitelé takový, že se říkají, všechno se musí stihnout. Povrchně nic si to dítě nezapnout. A myslím, že čeština didaktika je příliš důležitá na to, abychom na ní přestali myslet a o ní diskutovat. Děkuji vám za pozornost.